Zastavit! Stát! Bratři, dobré odpoledne. Celé sokolské hnutí od svého vzniku v roce 1862 má celou řadu symbolů. Mezi naše symboly samozřejmě hned od roku 1862 patří ten nádherný znak, který namaloval Josef Mánes už v tom roce 1862. A sokolské prapory nás od té doby provázejí a je to něco, k čemu se všichni sokolové hrdě hlásí. A mně je obrovskou ctí, že mohu jménem Českovce sokolské dnes sokolské župy hanácké předat krásný nový prapor a pevně věřím, že bude doprovázet vaši župu při všech slavnostních okamžicích, při tom nejbližším bez pochyb příští rok při 17. všesokolském sletu. Praporečník župního praporu. Rozvinutí a předání. Vystupte! Už to vzniklo o něco ještě dříve, kdy stáli v průvodu a řadili jsme se jako sokolská stráž a jako první šel státní vlajka ČOS a za ním vlastně župní prapory. A já jsem se ptal teda, kde si mám stoupnout, my jsme tam měli prapor naší jednoty Třebětice a vedle mě stál bratr Tomáš Labounek, který je vzdělavatel župy olomoucké Smrčkovy a on mi říkal, jestli máš župní, tak pojď dopředu. A jestli máš jednoty, tak stůj dál. Já jsem říkal, máme jednoty a on říkal, a proč ho nemáte? A já jsem říkal, já nevím, my jsme asi nikde měli prej, tak si ho udělejte. Takže bratr Tomáš Labounek byl takový první, který vlastně ten nápad řekl a že nás tady v tomto podpořil. A tak, takže děkuju.
naší sestře starostce Ivaně Zavadilové. To je její rozlišení práce pro Sokol. Děkujeme. Zdení. Je to bývalá vedoucí odboru sportu Sokolské župy Hanácké. Kdykoliv jsem potřebovala poradit, pomohla, řeziště. Zdena Sajlová je prostě moje srdcovka. Omlouvám se všem ostatním. Tak, děkuji. září je to vlastně den, kdy začíná sletová štafeta. Takže to je Sokol Žalkovice, ano, vědí, že co mají dělat, takže tady prosím připnout stůl. Sokol Holešov, starosta bratr Mánek, kdo má připravenou svoji stužku, Sokol Třebětice, tak Sokol Kostelany, tak starostka Eliška Skácelová, další jednota Sokol Morkovice, tak máme dalšího Sokol Kostelec a sám starosta jednoty bratr Packo, Sokol Bystřice, Sokol Šetuly, vidím, že se tam domluvá, máte poselství? I z toho máte, ano, krojovaní hoši jdou k nám z Šetulského Hanáčku, chlapci. Přejeme sletu bratří a sestru Sokolu, aby společně spojoval, přinášel všem radost a pocit bezpečí právě pod křídly Sokola, lví silou vzletem Sokolí, Sokolové ze Všetu. Jestli můžu poprosit, teďka je taková chvilka, tady sestra Olga Vaverková je připravená na básničku. Sestry, bratři, Sokolská Ohladino, překrásná Ohladino, Sokolské župy Hanácké, jsme spolu šťastní a víme, že Sokol vůbec, ale vůbec nestárne. Ať je župa Hanácká, ať s krásným praporem na cestu k dalším úspěchům se vydal a na své zakladatele, na své všechny věrné bratry, sestry, ať nikdy nezapomíná.
Já maličká karkulička, vlka jsem se bála, v lesíčku jsem zabloudila, smutně jsem tam stála. Přiběhl chlupatý, zatáhl mě za šaty. Co to v tom košíku máš? Hned ty mě to všechno dáš. Nedám vlku zlý, v košíčku víno, bábovku a svůj mobil mám, za babičkou pospíchám. Navigace, to je věc, k babičce dovede mě přec. Já jsem chytřejší, než se zdá, do chaloupky pospíchám. Cestou necestou se budu hnát, aby jsem si mohl na babičce pochutnat. Tak a dostáváme se k jednotě domácí, Sokol Kroměříž. Dnes si pro vás připravili ukázky a jako první se vám představí mladí tanečníci z breakdance. Představí členové oddílu karate z tělocvičné jednoty Sokol Kroměříž pod vedením Miroslava Halašky. To je určená ženám, které oblibují tanec v kombinaci s aerobním cvičením. Cílem je podpořit radost z pohybu. Dnes uvidíte krátkou ukázku, úvodní část této sletové skladby. Vzduch je těžký jak ta měď, ruce tvé znám na spaměť a teď naposled už přitisknou se k ní. Nač myslíš, vždyť vím, radši přinky se blíž, slova jsou jen na obtíž. Suky dám, já budu tam a ty tam. Bye bye, štěstí, bye bye. Jsem tvůj a prý nemám. Sice se má stát, všíma se pouspat. Nevyčítám, já půjdu tam a ty tam. Tak čau, štěstí,
Sokolce. Letí sokol, letí tak, letí vzhůru do oblak, letí na matičku práhu, přes Moravu do Kváhu. Letí sokol, letí tak, letí vzhůru do oblak. Sokolíku, dej se hned, obleči rozšíří svět, záleď do všech světadílů, všude ukaž svoji sílu. Sokolíku, dej se hned, obleči rozšíří svět. Žádná rána nezdolá věrné srdce sokola, dokud bude srdce bíti, dokud národ bude žíti. Žádná rána nezdolá věrné srdce sokola. Nyní se vám představí tělocvičná jednota Sokol Uherské Hradiště, kde jednou z jeho hlavních aktivit je sportovní gymnastika. Ženy přijeli i z blízkých postoupek, aby nám tradičně předvedly své nápadité a vtipné vystoupení s názvem Vyznání sestry Sokolské. Neskutečnej, výjimečnej, no náš cirkus! A protože jsme nyní na Sokolské akademii Župy Hanácké v Kroměříži, oslavme společně pohybem. Prosím, postavte se a zacvičme si ještě jednou všichni společně s panem Verichem.
Tak vy si myslíte, že si teďka sednete, nalijete si skleničku, zapálíte si cigáro a budete poslouchat, popíjet a pokuřovat. Tak to teda ne, to všechno je nezdravé a já ve jménu zdraví vám říkám sajte. Tanečníci ze Sokola Třebětice předvedou krátké pásmo, které s nimi připravila cvičitelka Hanka Otáhalová. Přivítejte tělocvičnou jednotu Sokol Všetuly, Všetulské Hanáček. My jsme kluci ze Sokola, milujeme muziku, my si peněz naděláme olověných nožky. Až nastanou lepší časy, koupíme si kontrabas. Jestli tady ještě bude, koupíme si velký kubek. A pak mazek piva, to se dobře zpívá.
Sokolky ze Žalkovic. Nyní se nám představí soubor Jabloňka Martinice. Ale mě koze pást, ale mě to mrzí, že ta každá kozelenka spůru otca zdrží. Pásl jsem jich jedenkrát na loce o méze, a tel každá kozelenka spůru otca snese.
A ještě před námi poslední vystoupení, které si pro nás připravili opět sokolky ze Žalkovic. Jak se říká, nejlepší se má končit, takže to nejlepší na závěr ještě ne, no co bude ještě? A holky, 17. všesokolskému svetu 3krát nazdar! Tak, to byla úplně poslední tečka dnešní akademie. A chci vás, prosím vás, požádat, vy všichni, kteří jste tady vytrvali, pojďme si udělat společné foto.